Katastrofální srpnová povodeň roku 2002 zasáhla 330 obcí a lokalit na jihu Čech. Zanechala za sebou škody za téměř 16 miliard korun. Záchranáři evakuovali 17,5 tisíce lidí. Voda sebrala i 8 životů. Na Táborsku voda nejvíce pustošila Planou a Veselí nad Lužnicí. Stejně jako v dalších místech na jihu Čech, i ve Veselí přišla ve dvou vlnách. Povodeň začala 7. srpna, kdy se zvýšila hladina Bechyňského potoka. Ten den městský úřad poprvé upozornil občany rozhlasem na možnost jeho vybřežení. Zvýšený stav se projevoval i na řece Nežárce, která 8. srpna ve 2 hodiny ráno dosáhla prvního stupně povodňové aktivity, bdělosti. Její hladina ale dále stoupala. Následně byl ve Veselí nad Lužnicí a v celém táborském okrese vyhlášen druhý stupeň povodňové aktivity, pohotovost. Před 22. hodinou začal platit třetí stupeň povodňové aktivity, ohrožení. Při druhé vlně v pondělí 12. srpna začala voda přetékat z jezera Vlkov do jezera Veselí u parkoviště, později i do řeky Nežárky, v prostoru chat u Vídeňáku. Hladina Lužnice se stále nebezpečně zvyšovala, kolem poledne každou hodinu o 5 cm. Ve 13 hodin vyhlásil hejtman Jihočeského kraje pro celý kraj stav nebezpečí. Nikdo netušil, že bude trvat až do 31. srpna. Velká voda ohrožovala životy a zdraví obyvatel, působila škody velkého rozsahu na majetku a na životním prostředí. Rybník Rožumberk, kterým řeka Lužnice protéká, dosáhl historického maxima výšky hladiny 8 metrů 60 cm, což bylo o 4 metry a 20 cm více než běžně. V úterý 13. srpna v ranních hodinách upozornil městský úřad s ohledem na celkový stav na možnost evakuace. Její příprava pro vymezené ulice byla vyhlášena v podvečer v 18 hodin 30 minut. Okresní povodňová komise přípravu na evakuaci vyhlásila o 10 minut později. V 19 hodin 45 minut nařizuje povodňová komise města evakuaci obyvatel za pomoci armády České republiky. Lidé byli přestěhováni do domova mládeže, střední odborné školy pro ochranu a tvorbu životního prostředí nad první základní školou na Blatském sídlišti. Celkem tu bylo ubytováno 192 obyvatel. Vydatně o ně pečovala řada dobrovolníků, mezi nimiž byli i někteří žáci školy. Školní jídelna v té době vařila pro více než 850 strávníků. Několik rodin nalezlo náhradní ubytování na faře. Dalším nabídli dočasné přístřeší příbuzní či známí. Evakuované území trvale hlídala policie České republiky, Veselský klub vodáků a záchranáři z Moravy. Žádné případy rabování nebyly zaznamenány. Události 14. srpna odstartovala hodinu po půlnoci zpráva o vytlačování benzínových nádrží spodní vodou na povrch u benzínové stanice Tamoil. V souvislosti s nebezpečím výbuchu byla ve 4 hodiny ráno nařízena další evakuace osob v okolí čerpací stanice. Dopoledne dostává povodňová komise zprávu o protržení pískovny Majdalena a dalším neřízeném plnění rybníka Rožumberk.
Hladiny řek Nežárky a Lužnice stále stoupaly. Podle informací povodí Lužnice nehrozilo protržení hráze Rožmberka. Povodňová komise připravovala evakuaci dalších ohrožených ulic. Silniční doprava přes město nebyla možná. Železniční přes řeku Lužnici byla kvůli podemleté trati zastavena. Proto se připravovala kyvadlová doprava z náměstí T.G. Masaryka na nádraží a zpět. Ve večerních hodinách bylo nutno evakuovat také domov s pečovatelskou službou. Hodinu poté už voda začala zaplavovat oba veselské mosty. O další hodinu později se už přes ně valila voda o výšce 30 cm. Přetékala i přes most zvaný Dřevěňák u zastávky Českých drah. Pokračovala v zaplavování zahrádkářské kolonie a řadových garáží u zastávky. Přívalové vlny narážely do kovové konstrukce železničního mostu. Situace v těchto chvílích byla velmi vážná. Občané města požadovali, aby byl překopnut silniční obchvat E55 v prostoru u Jihotexu, z něhož se stala přehradní hráz. Po projednání s krajským úřadem, hejtmanem, ředitelstvím silnic a dálnic a po pečlivém odborném posouzení povodňová komise překop neodsouhlasila. Povodňová komise a řady dobrovolníků pracovali nepřetržitě ve dne v noci. Evakuováni byli obyvatelé dalších ohrožených území. Důležitá hlášení zajišťovala kromě městského rozhlasu i policie z automobilu, který zajížděl přímo do kritických míst. Lékařská služba držela nepřetržitou pohotovost. Lékař docházel dvakrát denně do školy za evakuovanými občany. Především starší generaci tu pravidelně navštěvoval i duchovní správce. Ve škole i na městském úřadě lidé shromáždili spoustu oblečení, obutí, hraček, do jídelny přinášeli pečivo a ovoce.
Hladiny řek stále stoupaly, kulminovaly až kolem 8 hodiny raní. Nežárka dosáhla výše 5,5 metru, což bylo 5 metrů nad jejím normálem. Poledne začaly hladiny pomalu opadávat, o 1 cm za každou hodinu. Těžko se dá komentovat situace, kterou obyvatelé Veselí zažili. Nepředstavitelná bezmoc, zoufalost a strach, který prožívali, zůstane navždy uchován v jejich vzpomínkách na srpen roku 2002. Povodně, způsobené vzedmutím hladin řek Lužnice, Nežárky a Bechyňského potoka, katastrofálně postihly Veselí nad Lužnicí. Zatopeno bylo celkem 40% zastavěné plochy města. Z postižených 430 objektů bylo 380 určeno k trvalému bydlení. Voda dále zaplavila téměř 600 garáží a několik desítek zahradních domků. Materiální škody dosáhly výše téměř 1 miliardy korun. Zaplavené území muselo opustit 1600 obyvatel a návštěvníků města. Mnozí neměli přístup do svého domu téměř 14 dnů. Při tomto mimořádném stavu naštěstí nedošlo ke ztrátě na lidských životech.
Ráno zahájila armáda České republiky kyvadlovou dopravu Tatrou přes mosty do Mezimostí a zpět. Bylo to jediné spojení mezi Rušným náměstím a vylidněným nádražím. Mosty byly však natolik poškozeny, že spojení mezi nádražím a náměstím zajišťovala Ávie každou hodinu po obchvatu. Odpoledne zahájilo město organizaci příjmu materiálové pomoci od humanitárních organizací a občanů. Využity byly skladové prostory v garážích policie a města. Hasiči pomáhali čistit objekty a čerpat vodu. Statici v terénu zjišťovali stupeň narušení budov. Nejhůře dopadly domy postavené v 19. století z nepálených cihel. Jen v Jindřichohradecké a Vodárenské ulici jich bylo k demolici určeno 17. Při návratu domů čekala lidi spoušť. Všudy přítomné bahno, zápach, zničený nábytek, knihy a spousta dalších nenahraditelných věcí, například fotografií. S odklízením a dezinfekcí v bytech pomáhali i Moraváci, kteří poskytovali navíc vlastní cenné zkušenosti ze záplav v roce 1997. Do postižených ulic zajížděla nákladní auta s čistícími a dezinfekčními prostředky, zbalenou pitnou vodou, nářadím. Tento den byl v ranních hodinách bez omezení otevřen obchvat E55. Hladiny řek klesaly přibližně 1 cm za hodinu. Vážně poškozený most přes Nežárku byl zpočátku otevřen pouze pro pěší, postupně i pro osobní automobilovou dopravu. Následně byl přes most postaven most pontonový. Pro druhou polovinu roku 2003 je plánována výstavba nového mostu. Thank you.
Město ihned po povodni zřídilo povodňový účet. Koncem března 2003 přesáhla sbírka částku 18 milionů korun. Finanční i materiální pomoc přišla od občanů, firem, partnerských obcí, humanitárních organizací a církví českých i zahraničních. Vstup do zničených obydlí byl velmi skličující a vyžadoval hodně síly a energie. Bez pomoci armády, hasičů a dobrovolníků by vůbec nebyl myslitelný. Koncem dubna, 8,5 měsíce po záplavách, bylo k demolici odsouzeno 28 objektů. Město a jeho obyvatelé při vzpomínkách na smutné chvíle chtějí poděkovat všem, kteří pomáhali a dodnes ještě stále pomáhají zmírnit dopady katastrofálních srpnových povodních.